Čau, tady Tomáš Gala, já vás vítám u dalšího vlogu. Ano, konečně tady máme další vlog, vlastně první v roce 2020, což je docela zvláštní, jakože už bude konec ledna, bude to teprve první vlog v tomhle tom roce, ale tak to nevadí. Každopádně vás vítám opět zpátky na tomhle tom kanále. Hnedka na úvod bych vám chtěl moc poděkovat za podporu na tomhle tom kanále v minulém roce a celkově prostě, protože tenhle ten kanál už konečně teďka překonal můj úplně ten původní kanál, na kterým jsem točil ještě před Gamekeepers.cz, který je neaktivní už asi tak 7 let možná. To je ten kanál, který jsem prostě nahrál na něj herní videa, na ten kanál se neček 11 ještě před Gamekeepers.cz. a který záhadně získal víc odběratelů za dobu, kdy jsem tam netočil, než za dobu, kdy jsem tam točil, protože tam jsem fakt točil asi jenom první půl rok a potom jsem točil už na Gamekeepers.cz, nebo ani půl rok to nebyl. Každopádně tenhle ten kanál konečně překonal ten neaktivní už jak dlouho kanál, takže super, díky za podporu. Velký úspěch, ano. Každopádně teďka tadyhle mám rozeditovaný video, stříhám tady Farming Simulator 19 multiplayer zase, další díl. Protože teďka začala nová druhá série na Gamekeepers.cz a docela, co bych rád zmínil v tomhle tom videu, tak teďka je to zhruba 2 roky, co jsem už v tomhle tom studiu. Wow, já vím, že to zní docela jakože neuvěřitelně, že už to je 2 roky, sám tomu taky se dost jako divím, že už to je tyho 2 roky. Ale v každém případě ano, 2 roky zpátky, tak odsaď vycházely prostě ty vlogy, kdy prostě jsem tady, já nevím, dělal tu stěnu prostě green screen a celkově se tady probíhalo to zařizování všeho prostě a tak dále. Docela zajímavý, jako docela hodně zajímavý, že to je už takhle dlouho, tyjo. No jo, no. V každém případě, když už je to teda ty 2 roky, tak jsem si říkal, že by nebylo možná úplně špatný udělat něco ve stylu studio tour. Docela jsme o tom mluvili i ve 24-hodinovém streamu, který byl. A bylo by asi fajn, kdybyste prostě tak nějak kompletně viděli prostě to studio, sice jako vidíte ho takhle v těch vlogách, ale prostě takový shrnutí celkově toho studia prostě by bylo fajn, kdyby možná bylo natočený prostě foťákem a tak dále. Takže kdybyste měli o takový studio tour zájem, tak rozhodně nezapomeňte napsat do komentářů, že o to máte zájem, ať vím, jestli to má smysl natočit něco takového. V každém případě asi víte, že je roztočených a rozpracovaných spousta dalších projektů. Netuším, jako, co z toho třeba vyjde, nevyjde, protože třeba, když řeknu konkrétně, já nevím, třeba pošta od diváků, tak to už je opravdu docela zpátky točený. Chtěl bych to nejradši, abych to zahrnul do nějakého prostě třeba dalšího videa, ale nevím, jestli se to úplně povede. Nebo jsem třeba točil video o té oktávce, ale tam taky úplně nevím, jestli prostě to úplně klapne, jestli to prostě nějak dodělám, protože když jsem to točil, tak vím, že jsem s tím o tom nebyl úplně jakoby spokojený, takže jsem si říkal, jestli to třeba nenatočím ještě někdy znova a prostě, že použiju ten koncept, akorát to natočím prostě znova, ale uvidíme ještě, no, uvidíme. V každém případě, to je prostě tak debilně rozostřený, ty vole, úplně vidím, jak to bude celý rozostřený. V každém případě, co je dneska v plánu, tak asi budu chvilku ještě stříhat tady to video a potom pojedu už co nevidět domů na oběd, už je nejvíc na čase, asi bych tak viděl. A potom, co je taky v plánu, tak bych chtěl trošku vychytat v autě ledky, respektive mám ledky, takový led pásky prostě na posvícení nohou do auta, do interiéru, takže se to pokusíme v dnešním videu vychytat, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Musím se na to vzít hlavně obou stranou pásku, co tady mám ještě, a prostě uvidíme, jestli se to tam povede nějak hezky umístit, ale myslím si, že by to mohlo být docela fajn a vypadat i dobře. Takže na to se společně mrkneme. No a potom taky, co je v plánu, tak večer streamovat zase od 6 hodin od večera. Většinou teďka 6 hodin večer streamu, respektive minimálně úterky, čtvrtky a neděle. To jsou taky moje jakoby streamovací dny teďka. Takže se většinou snažím od 6 od večera v tyhle ty dny streamovat. S tím, že samozřejmě někdy to třeba nevíde, tak to je později, ale většinou to teďka celkem dodržujeme. A některý dny dokonce streamujeme i navíc mimo tyhle ty 3 dny. Jo. Někdy se streamy i ty jiný dny, jako třeba i v sobotu, klidně v pátek. Já nevím, ve středu a tak, takže je to prostě různě.
Ale minimálně ty úterky a čtvrtky a neděle, tak ty se snažím streamovat fakt všechny, pokud to vyloženě není nějaká výjimka, nebo prostě, já nevím, že třeba jsem fakt vyloženě streamoval ty dny předtím a teďka si dám den nějaký day off zrovna ten den nebo tak, ale většinou to takhle máme, že se to vychytává, takže super. V každém případě rád bych zrovna mluvil i o ještě jedné věci, protože když se podíváte tadyhle na stranu, na mojí tabuli, tak asi vidíte a všimnete si, že jsem ji trošku poupravil, co se týká toho, co je na ní napsaný. Ona celkově tahle tabule slouží k tomu, že za první sem píšu vás členy na YouTube, co máte prostě diamantový nebo zlatý to předplatný, tak vás tady píšu jako vaše jména a asi je jasný, co je diamantová, co je zlatá. A potom tady si píšu tak nějak Apollo Trosberg, který teda není teďka úplně aktuální, protože teď se úplně nedodařuje 100%. No a potom, co tady nově hlavně mám teďka, tak je takový můj denní plán, kde si prostě píšu nějaký věci různě, co prostě, jak musím udělat ten den, nemám udělat, mám udělat, musím udělat a tak dále. Docela musím říct, že to je zajímavý a celkem ten systém, který používám, tak mi docela i pomáhá dost jakoby být produktivnější, protože musím říct, že prostě někdy se stane to, že nějaký dny prostě nejsem úplně tak produktivní, jak bych mohl být podle mě, takže se snažím to prostě nějak vychytávat tak, abych prostě a najít si způsoby, které mi pomůžou být prostě efektivnější. A tenhle ten způsob, který používám, tak jsem používal už dřív i někdy na střední, nebo minimálně prostě, když bylo ještě studio doma a psal jsem si to prostě na různý papírky a tak dále. Teďka si to píšu na tabuli a musím říct, že to je taky fajn, ale ten způsob je v podstatě velice obdobný, akorát je to lehce upravený, aby to bylo takový hezky barevnější. A je to docela zajímavá věc, kde prostě se spočívá v tom, že potom za ty dny získávám třeba body a tak dále. Což je docela zajímavý, protože potom prostě vidím ve výsledku nějaký score tam a můžu to porovnávat mezi sebou ty dny, které byly jak produktivní a tak. A musím říct, že to opravdu je docela přínosem. Některý dny to funguje líp, některý dny trošku hůř, ale jako musím říct, že to je docela fajnový. V každém případě, kdybyste náhodou se zajímali o tohleto prostě, kdybyste chtěli, abych o tom natočil nějaký special video, o tadyhletom způsobu, jak řekněme, trošku zefektivnit svoji, řekněme, denní činnost, respektive prostě ne úplně tolik zefektivnit, ale hlavně tak nějak si rozplánovat ten den a zároveň to mít takovou zábavnou formou, tak určitě taky napište do komentářů a mohl bych klidně takovýhle video udělat o tomhletom. Každopádně, rovnou ještě když jsme mluvili o těch streamech, tak by bylo dobrý se mrknout na jednu věc, protože já jsem si tadyhle takhle umístil webkameru. Yes, webkamera tady super. A tu webkameru, tak to jsem si tady dal z jednoduchého důvodu, a to proto, že možná si říkáte, proč takhle webkameru vzadu, jako co tam jako bude vidět, nebo jako co. No tak je to z toho důvodu, že já teďka když streamu a tak mám na zahájení takovou special scénu, kde prostě je vidět hezky rozestřený, takhle jenom prostě pohled do zákulisí, kde je vidět třeba ještě jak to tak nějak upravu a tak dále a dochystávám nějaký věci a tak dále, zatím je tam odpočet prostě, takže se můžete jako dívat, jakože opravdu jako dělám na tom streamu a je to docela fajn a já jsem to chtěl udělat, protože někdy tam prostě můžu dělat ještě nějaké věci, já nevím, někam přihlašuju nebo cokoliv, takže úplně jsem nechtěl nechat ostrej vyloženě ten pohled, chtěl jsem nechat prostě takový rozostřený, nechám to třeba i když dávám pauzu nebo tak, tuhletu scénu. Takže jsem si říkal, jak to udělám dva je rozostřený prostě v tom OBSku, kde tam takový efekt na to není. A pokud by na to byl nějaký plugin, tak by to bylo asi zbytečně hrozně náročný. Tak naštěstí jako pak mě napadlo úplně primitivní řešení, úplně nejprimitivnější, co snad může být. Proč vůbec řešit nějaký efekt rozostření ty vole, když prostě můžete změnit manuálně to přeostřit tak, aby to bylo rozostřený. No takže jsem to tak udělal a je to rozostřený, takže dobrý. Takže super. A myslím si, že to tam vypadá teďka takhle docela pěkně. No, v každém případě já jdu teďka asi teda ještě chvilku stříhat. No a potom se vrhneme asi na ty letky a tak dále a tak dále. Takže jdeme na to. Tak, nemám to ještě sice hotový to video, ale už je dost hodin, takže fakt pojedu už na ten oběd. A úplně jsem zapomněl vám ukázat tadyhle ten ubrus v Gamekeeper.cz barvách. Úplně jsem vám to zapomněl ukázat, docela hodně cool. A sice jakože ty židle možná červený k tomu úplně neleděj, ale na druhou stranu je to aspoň všechno ve dvou barvách, jakože červená, jo, červená, takže tam taky červená, tady jako modrá, takže jako dejme tomu, neříkám, že kombinace červený a modrý je úplně nejlepší, ale aspoň to takhle jakože je ve dvou barvách a není tam třeba 10 barev, takže to je pozitivní. V každém případě taky vám musím ukázat ještě jednu vychytávku, než pojedeme.
uvidíme, jestli ty, no, ty levky asi pořeším až po obědě, bych to tak viděl, ale ukážu vám ještě jednu vychytávku, nemůžu vám to bohužel ukázat na iPhoneu, když s ním natáčím, ale můžu vám to ukázat aspoň na iPadu. Protože já jsem si tadyhle, jelikož už nějakou dobu, mám ve studiu tady v té úžasné kabeláži Raspberry Pi, tak přesto Raspberry Pi. Tak jsem si konečně zase udělal tadyhle rozsvěcení světel studiových, ty to skoro nevidíte, takhle, tak. Si prostě tě můžu rozsvěcet krásně studiový světla, že můžu je zhasnout, rozsvítit prostě. Takže docela super, jo, takhle prostě rozsvítím, respektive zhasnu, rozsvítím, ale docela super. Já to dost často používám takhle prostě na iPhoneu, protože nemusím prostě to obíhat celý nějak nebo něco a prostě jednoduše si jenom takhle přes iPhone nebo přes iPad můžu rozsvítit ty studiový světla, kdykoliv je potřeba, takže to je docela cool. Takže bych se mohl teoreticky rozsvítit i teďka, abyste na mě líp viděli, že jo. A zároveň jsem si přesto udělal i třeba pouštění hudby přes AirPlay a tak dále, přes to Raspberry Pi. Fakt se dá tím udělat docela hodně věcí, na který můžete použít úplně basic věci a nemusíte na to mít prostě nějaký strašně jako složitý zbytečný věci. A nebo respektive i drahý, jako který má nějakou super certifikaci na to a jsou jakože s podporou přímo Apple HomeKitu a tak dále, takže to je docela fajn. V každém případě, teďka teda asi bych v to viděl, že musím vzít ještě teda tu pásku. Tady mám takovouhle pásku, shit, kabel, debil. Tady mám takovouhle pásku, tak to doufám, že na to bude stačit, budu muset. Na ty letky, na to přilepení, snad jo. Takže se teďka už ale si dám rovnou do toho, takže padám do auta na oběd a po obědě asi se vrhneme na ty letky. Ještě si možná v autě nejdřív ukážeme, jak ty letky vypadají. OK, takže tady máme ty letky. Já to schválně zkusím připojit, ještě k tomu mám v kufru hozený ovladač, ale každopádně schválně připojíme. Vidíme, že to funguje. Nějak to probliklo záhadně. A už nic, what the fuck. Počkej. Yes, už to svítí, dobrý. Je to v klidu, svítí to. To je pozitivní, takže bych to chtěl potom nějak dát prostě ze spoda tady a bylo krásně vidět prostě pod nohy, jaký podsvícení, což bude myslím docela fajn. Takže na to se vrhneme a možná, když už se budeme u toho, tak asi vidíte, že tady nemám zrovna úplně dokonale umístěný tenhle ten kabel, který mám kvůli handsfree tady dle daný a zároveň to je přes Bluetooth přenos do rádia tady na hudbu. A mám to tam vysoko jenom proto, protože tam je integrovaný mikrofon a když je to tady dole, tak mě není úplně dobře slyšet, jinak bych to měl píchlý přímo tady a bylo by to v pohodě. Ale tím pádem to musí být takhle na tom stínítku, takže to možná zkusím ještě jako nejlepší by bylo asi protáhnout ty kabely úplně tady tím sloupkem, ale nevím, jestli se to úplně povede, no, takže to se ještě uvidí. Každopádně teďka teda jsem na trově. No ehem, ještě to nemám, jenom jsem si to tady natáhl. Ale asi to nechám někdy na příště, protože já si to budu muset prostě víc tam protáhnout. A jelikož už je teďka ty kráso 17.36, 17.37 a v 18 hodin streamu, tak bych to asi úplně jako mám taky pocit nestíhal. Každopádně až to bude, tak to bude vypadat myslím si hodně cool. Mám tomu i ovladač na mění barev, normálně RGBčko je to. Budu to muset akorát protáhnout tím středem, ale potom, když to bude protáhnout, dejme to nějak takhle, tak si myslím, že to bude vypadat hodně cool. Docela fajn. A já se na to těším, až to bude, ale jak říkám, budu to muset ještě trošku dodělat. Super, že to je jednoduše takhle vypnout, když to člověk potřebuje vypnout, akorát trošku blbne to zapínání mi někdy přijde. Ale dobrý, ono se to možná musí díl podržet. A jo, aky ne. No, někdy to trošku blbne, ale dobrý, v pohodě. Tak to bude snad v klidu, dobrý, hele, takže já teďka každopádně vyrazím na cestu a potom nahodím stream, ale určitě se vám ještě nějak ozvu, tak jo. OK, takže právě teďka už to mám všechno nachystaný, budu streamovat, ano, právě začínáme, ještě si tady kopíru nějaký soubory a po streamu se vám asi ozvu, bych to tak viděl, uvidíme, jestli ještě po streamu něco stihnem, ty letky bohužel asi budu muset nechat na možná zítra nebo prostě příště, každopádně chat už je tady velice nedočkavý samozřejmě, takže asi už začínáme. OK, už je fakt dost pozdě, jakoby se to trošičku protáhlo klasicky ten stream, to není asi nic divného. Každopádně teďka ještě si tady dávám aktualizaci takhle přes pomocník s aktualizací Windows 10, aktualizace Windows, protože teďka mi vůbec nešli nainstalovat aktualizace Windowsu tadyhle na herním kompu a už další dobu i na nahrávacím, takže pokud to pomůže na herním tohleto, tak to zkusím použít na ten nahrávací, tak doufám, že to pomůže. V každém případě se s váma už asi pro dnešní vlog rozloučím.
nestihl jsem dneska udělat úplně všechno, co jsem chtěl, respektive třeba tyhle, tak jsem nestihl úplně. Ale tak co se dá dělat, ještě možná budu teďka čekovat nějaký video, respektive video, co ty už posílal editor Sterosi, že už je zeditovaný, takže to možná ještě čeknu teďka a případně hodím renderovat, možná budu muset dotočit ještě pozdrav, takže to bych asi udělal až zítra, to uvidíme v každém případě, celá to minimálně mrknu teďka ještě, no a uvidíme, jestli se ta aktualizace mi tady nainstaluje, to se uvidí snad jo. A potom, co se týká těch ledek, co jsem chtěl nainstalovat do auta, tak buď to natočím nějaký jiný den ještě vlog, kde to tam potom třeba vám ukážu, anebo to natočím prostě samostatně, třeba jak to tam zapojuju nebo něco, buď nějaký, do nějakého tématu nebo cokoliv, a pak bych to prostě hodil do jakéhokoliv vlogu prostě, kdybychom si to ukazovali, jak to vypadá, tak bych potom prostě to tam jenom hodil do toho jakoby zpětně, to uvidíme. Každopádně se s vámi rozloučím, díky moc všem za sledování dnešního vlogu, hoďte určitě like na tohleto video, pokud se vám líbil dnešní vlog, a nezapomeňte taky hodit do komentářů, napsat případně všechny ty věci, co jsem říkal v průběhu tohoto vlogu, tak to můžete napsat do komentářů. Popisku vydám všechny důležitý odkazy, je tam odkaz na můj Instagram, který doporučuji sledovat, tam určitě budu dávat, i až třeba budu dávat tam ty letky, tak úplně první nějaký fotky z toho a všechno prostě vždycky tam je z první ruky, takže doporučuji sledovat Instagram a samozřejmě i Twitch streamy, takže doporučuji se hodit follow i na Twitch, pokud tam ještě nejste. Dobře, tak jo, já se s vámi loučím tady, mějte se a uvidíme se příště, takže čau. We'll be right back.